Policie v Libereckém kraji, a to já garantuji, nebude propouštět žádného policistu, nebude propouštět žádného občanského zaměstnance. Řádění fanoušků na sportovních zápasech je stále častější. Navíc to už dávno není záležitost jen nejvyšší fotbalové nebo hokejové ligy. Včera se o tom přesvědčili ve Vsetíně. Tamní hokejový klub přitom hraje druhou ligu. Havířovské hokejisty přijelo podpořit i tvrdé jádro fanoušků ostravského Baníku. A právě to během druhé třetiny rozpoutalo bitku v hledišti. Zasahovala nejprve bezpečnostní agentura, kdy použili i slzný plyn. Protože situaci nezvládali, tak požádali o zákrok policii. Pár minut po začátku poslední třetiny museli pořadatelé zápas ukončit. Fanoušci totiž let zasypali světlicemi. Hráči přišli na střídačku a v prostředí hráči soupeři si stěžovali na to, že je v tom prostředí se nedá hrát a že nemohli dýchat. To ale nelibě nesli hostující fandové a při nasedání do autobusu tak museli znovu zakročit policisté. Tam šlo o zdraví hráčů, tak toto jsem ještě nezažil. Pět fanoušků je podezřelých z trestného činu výtržnictví. Nejspíš jich bude ale mnohem víc, protože policie teď zkoumá pořízený videozáznam. Petr Zapletal, televize Nova Vsetín. Zastupitelstvo Královéhradeckého kraje dnes definitivně odhlasovalo zrušení chirurgie a oddělení